Jdem do Laco Brairy, vole, jdem pozor, ne? Ano, to myslím, asi bych... To nemůžem doletět, vole. Na pódu. Hop. Ale tam, Když tak tady v tom kráteru spadnem. to... Ani hovno, zlatá rybko, ale já to propnu, vole. Ryb? Jo, to bylo... Na piči úplně. No pičo, proč jdeš tady na můj barák, vole, šujne? Kdo? Je tady dřív než ty, vole. Bajer, vole. Jo. Já jsem v piči, vole, tady padají 4 borci, vole. Na hovno, vole. Já nemám weapon, jo, mám pistolku, no. Mám, že jo, prdele hledá, vole. Jdi do piče, hochu, šulína, vole. Tady střídíš ludakarem, vole. Nějaký barák, vole. O, M4, výborně. Teď no bait, jo? Pičo, zas bez nábojů, hochu. Co máš bez nábojů? Chuj, tak M4 už jsem neměl tak rok, vole. Uf. Když koukám, ty jsi doletěl, vole. Do hajzlu, vole. Ty jako teďka musíš běžet? Máš nějaký loot? Tady je nic. Ten mazec. Hochu, kolik tady těch buzíků ještě je, vole? Jakých muziků, jako lidí? Chceš jít pomoct? Nemám čím léčit, vole. Já ti jdu pomoct. Ty jsi dobře daleko, vole. Já ti nesu lékárničku a 5 bandáží. Nedá se nastavit na boční tlačítko myši, že bych si přehazoval red dot a scope? Nevím, čeče, to... Víš, že na zbrani, víš, že bych nemusel do inventáře. To možná čistě teoreticky, ale... Víš, že bych jenom zmáčkal a přehazoval si scope a to. Jo, já vím, co myslím. Ne jak u retardu, víš jak. Já jsem nějaký vysolený, vole, po tím včerejšku, tyjo. To je unavený. Žena odjela, vole, můžu si otevřít dveře? Výborně. Ty vole, trojková vesta je tady. Osmičkový skop. Mám jeden plonkovní osmičkový skop, jestli chcete někdo. Jo, to si vezmu.
Já jsem tady došel, vole, první hangáru, tebe tady Turku, vole, a trojková vesta, osmičkový scope, vole, to je mazec. Ty máš dobrý loot, vole, na, ty máš tu osmičku. Máš energeťák? Tady je další osmička, dívej, tak já vezmu Dušanovi. Máš energeťák? Nemám, mám bandáže. Tady je karka, nechceš jo? Já mám. Dušiku, nechceš karku? Ať jo, označ. Tady naznač se na mé karka. Dušan má vehikl. Vidím, to je dvojková vesta. Co tady je, nebo není? Je hovno. Nic. Já nevím, kde je zbytek toho týmu. Vlastně zabil, nevím, kde je zbytek. Třeba zdrhli už. Tady To si jeden. děláš prdel, vole. Co? Co zapíchl někde? Ne, ty pičo, to prostě neprojde to mrtko, vole. To je hovadina, vole. Bullshit, vole. Pojď tady, co jsem se běhnul na mě, vole. Já tě jdu zachránit. Já nikoho nevidím, vole. Nikdo není. A tak snad utekli, nebo tady napadali. Máš tam tu karku, Dušiku. Máš náboje do ní? Tam nebyly, já mám 30, teď ti můžu dát, jestli chceš. Braně! Flash hider na AR beru. A ještě osmičkový scope mám pro tebe, Dušiku. Jo, na té svědě miníčku, když tak. Já to asi nechci, ty mini. A nebo jo. Kde ten kar? A já nemám náboje, na mé značce. Já ti dám náboje do něho a plus ti můžu dát ještě osmičkový scope. 2. Já budu vyhazovat AKčko, takže. Tak já stejně nemám náboje, takže bych si ho vzal, ale já nemám náboje do toho AKčka. Když je dám, já mám 30. A tady máš osmičkové, jo? Dušku. Jo, dík. To na zeleným, jo, teda. Jo, jo, na zeleném jsem chtěl. Ten kar. Já bych si ho vzal to AKčko, ale záleží, kolik máš nábojů do AKčka. Ty můžu dát 62. No tak jo, tak jestli jo, tak já to vyměním. A vyhodím to mini do prdele. Dám na AKčko sám na blízko a M16 si, M4 si dám na dál. Tak dík. Yeah. Good deal. Good deal. Jsem spokojený s lootem. Trojkovou vestu, ještě dvojkovou helmu bych potřeboval, úplně super. Nebo ideálně trojkovou. Ty vole. Já vyzím do zelený. Okay. Taky. A jdu obráceně. Klasika. Hej, co tam ty lidi dělají, ty vole? Teď jsem to, vole, rozklikal, všechno označil jako přečtený ty příspěvky, vole, a už tam mám zase 20 plus, vole.
Já už na to nejde už ani reagovat, vole, to co tam píšou všetci. Já jsem to vždycky aspoň všecko olajkoval, ty komenty předtím a tak. Já jsem to viděl, že všude pomačkaný všechno, úplně totální hovadí, ničemu nerozumí, ale tak volajkové. Tam prostě jaká arabština, ale klíky, háky a kuň lajku, máte smajlík, ne, úplně vole. Jo. Nebo oni jsou rádi, vole, ti lidi, víš co? Oni ti pak jim to olajkuješ, vole, a oni ti pak píšou do zprávu, že třeba I love your page a takové, víš co? Jo. Co teda, vole. A jeden ten furt vypisoval, já už jsem z něho měl nervy a v noci nakoupil, vole. Tak dobré. To je bugina. Jala. Co mě líbilo, jak jsem tomu týpkovi z toho e-shopu vyzobal toho zákazníka, ty vole, to musím poslat pořádně, ještě si to promyslet. Kdybyste někdo našli dvojkovou helmu, No, tak si ho vezmu, protože jaký nemám. no, Tady je dvojkové batoh, helma. jo, beru helmu. Teda helma, vesta, batoh. Nahoře někde? Jo, na vrchu, na té střeše. Kaž, to není čnu. Ty vole, to Já je... nedodání prostě na tom čtverku. Já ti ho dám. Pičo, tady chodím a nevidím to nikde, vole, tu helmu. Ochu, kde je ta Říkám na helma? střeše, no. Říkám, že já jsem říkal vesta a batoh, jsem se opravil pak, vole. Helmu nema tam není, vole. Helma tam není. Vesta, batoh je na Aha. střeše. Aha, Vestu si vezmu. proč jsem tady lezl, vole? Já mám trojkou. Takže slyšíš hluk a je ti to jedno, co tam je, prostě tam jdeš. Tak ty jsi řekl, vole, že tam je vesta. Hej, dívej, kam jsem vylezl, vole. To je mazec. Můžu tady prounovat? Hej, dívej. Rušku. Co bylo to? Tak nesměl být 300 000 km od tebe. Tady jsou zelený, vole, vy jste je nevzali nikdo? Vy jste nevzali nikdo zelený tady? Krabička jedna. Jsem si tam Když prounul. máš na mysli pixličku, nebo jak to říkáš Franc, vole. Jo, tady je jedna pixlička, vole. To byla pixela, ne? To bylo prostě nějaká nekráně, nevím, jak to nazval, ale se musím zeptat. Pixlička. Fuj, já jsem si dal ty... Se nám poslal pěkný motocykl. Hej, já jsem si koupil vitamíny, ne? Takový gumitky, vole, a to jsou jako vitamíny a tak, ne? Oku, to je tak dobrý, vole, já jsem to za 2 dny sežral celou tu pixlu, vole, co má na měsíc. Jak víš, že dávkování doporučený je jeden denně, že? ne, myslím, že 4 za den jsou. 4, jo, Kolik jich tam bylo v té krabici, veď? 60. Proto je tak mrdlej zas dneska, vole. To bylo tak dobrý, já to tady jim jak joja, vole. To za 2 dny jsem to zežral celou tu pixlu. Dostaneš cokoliv koňový ke komplu, vole, on to prostě zpracuje, vole. Já jsem si říkal, že mám celou dobu žlutých cánků, vole, to... Sorry, ty vitamíny z kámo. Já normálně chytne fantazové z toho barku. Tady je bullet loop, někdo. Ach jo. Na kart, dvojková vesta tu je. Celý jsem to zežral, jsem si kopioval Martunovi. A ty jsou jako výborný, ty gumitci, to doporučuji. To jsou právě jako gumitci, to je jak joja, kdyby si skoupil, ne? Asi aby děcka to žrali, vole, aby jim to chutnalo. Ještě sladký to je. A to je někdo navíc Red Dot nebo něco? Jo, mám. Motocykl jsem slyšel. Jo. Máte někdo zelený náboj, aspoň. Minimum. No tak těch mám taky nedostatek. Já taky, no. Já si skočím pro ten Red Dot. Já mám 60 jenom. je skop. Kde je čtverchovej? Kde?
Hej, prosím, vyměním za osmičkovej, prosím. Pozdě. Tak to nic Tady netrefím. Tak tady leží osmičkový skoupu, hele. To si Jedou. ty... Ty ho nechceš už, ne? Ne, já mám. A Tomíku, ty nechceš scope? Nebo máš? Já mám jenom Tady dvojkovej osmičku, a... jak kluci. Tady je osmička, pojď sem. Tady, dole, v přízemí, pojď. Tady na zemi leží. No, trojková helma. Výborně, beru. Kde? Trochu se vždycky snaží, vole. Píča, já jsem AKčku vyměnil. Tady je dvojková. Beru, kde? Trojkový batoh, Přízemí. vole, trojkový batoh, výborně. Hned do něho dám další benzín. Poblin, vole. Kde je ta helma, vole? Na balkoně byla. Kde je balkon? Ochud, jsi úplně v jiným patře. Aha, takže ještě opatrníš, jo? Jo? A kde? Pojď, vole, já ti to ukážu, nebo já mě s tebe mrtne, vole. Je Tady, vole. Tady na hajzlu. To není balkon, vole. No tak, vole, to je jedno. Zapomněl, kde to bylo. Nechceš ti dát tu trojkovou? Nechceš chvilku do hlavy? Tady máš čtvrku jako... Kde? Tady jak jsou. Už sem jdu. Beru. Kde? Je tady. Takové pastiskové, on je tady pozabírá, vole, vždycky. Proč tady jsem já sám, vole? Já tě zachráním, počkej. Už šel jako pryč, teď na to jdu za tebou. Tady budu se. Ty vole, já jsem se lekal, já jsem ale začal střílet, teď přede mě dopadl. Já jsem skočil vole před rypák, já jsem úplně, já už úplně, to jsem má na smáčko, ty vole. No to buď šťastný, že tě nezastřelil předtím. Já to nedělám tak. Protože on, když náhodou to zmáčkne, tak většinou, že to jeho vlastní, tak ho zabije hned. Cizího ne, že? Ale svýho, ty vole. To je ho úplně profesionálně, jak největší zabije, jak on rychle, to na 3 kulky. Ale když tam pak skočí na borca někam, se zásobník malé, vole. Viděl jsi to, ten prodloužený zásobník na AKčku, co jsem tam dával do skupiny? Jo. Takové dlouhé. Bylo dobré. Ne, nebylo. Co? To bys nechtěl? Mít třeba zásobník na 100 kulek na AKčku, a jo. Myslím, že to by to nepomohlo. Já jsem chtěl, aby se rozsypalo sklo další benzín. Pokud ten trojkový batoh je bezednej, vole. To se mi líbí. Zelenka, vole, co tam syslíš? Máme to docela sezóny, vole. Ty vole, my jsme v top 27 už, jo. Ale někam toho ven nikoho nepotkali, vole. Pomale teda. Já jsem nikoho nepotkal tady tu hru ještě. Nahoře 100 loot, No, já jo? dva, No tak ale vyndal si. Tady je dvojková helma, Tommy. Nahoře. Jestli chceš. Čo označím, tady To prostě... Jedou. tady nech je. Ty vole, Zelenka to vyknokoval, jo? Ochu, kdo po mně do piči šije, vole. Ale vysodili jste je s On Tomikem. zaparkoval tady ten borec. Tam v tom hangáru, jo? V druhém patře je dvojková. Když vylezeš po těch bednách. On ten borec druhé na motorce zaparkoval tady někde. Tam za tebou. Já jdu taky za váma. Tady je nějaký mrtvej. Má něco u sebe, že bych to lootlo? Ty vole, po mně někdo střílí, kámo.
Takovou helmu. Já to mrdám prostě, vole. Počkej, odkud? No, jsou mrtvé. Já nevím odkud, vole, já bych ho vyndal, ale... Tomi, Někdo bacha, ještě- na mě někdo To střílel. mě taky. Je Dušané? Běží je u mě. U mě běží. Zaběhl dovnitř do baráku. Jdem to tam vyndat, vole. Turku, honem, rychle. Tady v baráku je. Patře. Skočil? Nice. Zmrt, vole. Dušíka nám zabíjet, vole. Dívej se, on akorát jde k té bedně, vole. A začnou lutit, vole. Dívej se, úplně dokonale timing má, vole. To je trojková na sračky úplně. Extended mag. Kompenzátor. A zbytek asi tady nechám. A to rypne v zóně, vole, kůňachu. No. Ale dobře jste ho tam vyndali, jako super, dobrá práce, hoši. Barsovi to tak budu. A Luzovi vyšlo asi ten granát zase, vole. Granátem tě jsem dal. Jo, on totiž, já jsem viděl, že ho mám v ruce. Mám Ty auto. vo, jo, tak Tak jsem dojď to držel, na že Bernas. tak jsem to držel, tu pozičku, že to píknu, a jsem prostě Piča. zjistil a on to Piča, vydržel. piča, piča, piča. Vůbec nevím, hoši, vůbec nevím. Ten Jež. před náma, vole. Hoši, já jsem knoklej, help. Klíčkuj, klíčkuj. Jsem mrtvej skoro. Jo, umírám, hoši. Já Dušiku, já se plázím za tebou, zvedneš mě. Plazte se za ten kameň za Dušíkem. Všetci. Chuj, já jsem byl nejníž v té díře, vole, a mě zabijou, vole, chuj, to je mazec, vole. Pojďte mě tady zvednout. Já umírám, rychlejš, prosím. Pachu, nelez tady za mnou, tady zůstaň. A pojď to mi honem, rychle, rychle, rychle. Já zdechnu, vole, já ho nezdvíhám, já ho prostě neoživím, už chci já nebo on, vole. A ty zdechl. Tak jsme rip. A je hotovo. Máme rangel. A jdu pro pití. Tam měl hodně nábojů. I believe I can fly. You are alone? Asi pro pití.
ty vole, trojkovou helmu máš dva. Jsem ho vyměnil za dvojkovou. Aha. Hraju na blbečka. Yes. Do you believe in me? I can believe I can fly. To je dobře. No, když jsi v autě, tak to jo. I believe. To ne. To je takové letec, jo? Letecká, takhle jsem si vždycky představoval hrát ve skovodu. Sám jsi zvyklý, ne? Zvyklé s deklem tady jezdit bomby, vole. No, Erik už tam na ně vyběhl, tady ty borce, co tam jsou přede mnou. Hej, ty vole, já vidím přes texturu, tady. Vidíte to Jo, taky? jo. Aha, to je dobré. A ok, pojď si dali, že nebude vidět gun, když tam tak čumím. Vole. To jede ta zóna hezky. Tak tam běžejí borci. Prosím, ať mi přeje zóna. Fuck me. Vysol dozadu. Bože. A gobliním, vole, dokud mám místo. Tady schovat někde. Tam je vole. Vím, ale tak jako... Je. I počkat, než půjde ta zóna. Jo. No. Ne, vole. Třeba vyrubal zatím ještě a pak jenom se selíš. Podle mě dva týmy, co tam tak řežou, ne? Ne? Ach, to uvidíte. Uvidíte. Ale obnou, vole. Jo. Uf. Čeme nervy, vole. 1v1. Jo! Ne, vole. Jo! Very nice. 0 killů, 0 hitpointů. Točí, takhle se to hraje prostě, vole. Paráda. Já mám 4 killy, takže já jsem spokojený. Já moc ne, vole. Ježišmarja, Já jsem měl tak to easy bylo. win, vole. No. Vyprint screenuj to a pošli mi to Krásně tě to tam na vyšíval. Facebook.